Přeji krásné ráno a krásný den, prožij ho s novým příběhem. Prožívej a zažívej, tady a teď, osud svůj veď. V každém okamžiku dýchej naplno, žij a nech kroky svých nohou nést tě tam, kam tě život zavede. Nech své srdce vést tvé kroky, ať tě nese s úsměvem a noblesou. Tahle slova posílám dál jako hodnoty, které chci sdílet. Lásku, která spojuje lidi, slyší i vidí a spojuje nás se zemí. My všichni kráčíme společně na stejném molu, to je příběh, který chci zpívat dál. Rozpouště příběhy starého ega, za nechtění ještě nedává pokoj, jak mizí ta šílená přání, jimž se tvá hlava těžko brání. Může za to systém, může za to doba, ale zamysli se, ta slova tvoříme my, já tvořím je, vy tvoříte je. Na systém se vykašli, poslechni své srdce, protože dobu tvoříme my a kdo se bojí či stydí, ten blbě vidí. Srdce, srdce, tvá voda v řece, tvůj plamen v ohni, svým srdcem pohni, tvůj dech ve spánku a stopy v hlíně, tvá síla v tichu, když cítíš se vlídně. Tvé světlo v kroku, co v srdci hraje, tvá jiskra v oku, když osud zraje. Osudem zpívá je v každém živlu a v každé době. Záleží na srdci, záleží na tobě. Když vítr tě volá, když zem tě nese, tvé srdce ví, kudy jít v lese, kudy jít v horách a kudy jít polem. Kompas máš v srdci, spojení s Bohem. Nezáleží na tom, co si kdo myslí, společnost a její nesmysly jsou vedlejší. Pro mě je podstatnější vnitřní etika. Jak poznáš hodnotu, když ztrácíš sám sebe, když posloucháš peklo a nevidíš nebe. Je to na každém, co vlastně vidí, nech tě kouzlo pro více lidí. Srdce, srdce, tvá voda v řece, tvůj plamen v ohni, svým srdcem pohni, tvůj dech ve spánku a stopy v hlíně, tvá síla v tichu, když cítíš se vlídně. Tvé světlo v kroku, co v srdci hraje, tvá jiskra v oku, když osud zraje. Osudem zpívá je v každém živlu a v každé době. Záleží na srdci, záleží na tobě. Když vítr tě volá, když zem tě nese, tvé srdce ví, kudy jít v lese, kudy jít v horách a kudy jít polem. Kompas máš v srdci, spojení s Bohem. Nalaď se na život a věř svému srdci, ať tvá dobrá nálada nikdy neuvadá. Po ránu, na ránu vyrážíme vstříc novému příběhu, protože jen my, obyčejní lidé, můžeme tvořit lepší svět. Emit. Ještě než předám vzkaz od Arcturiánů, chtěl bych za sebe říct, že je to pro mě obrovská čest. Cítím, že Arcturiáni v tomto přelomu velmi pomáhají ukotvovat a regulovat zdrové esence ze slunce na zem a navazují kontakty s vnímavými jedinci. Vážím si toho, že mohu mít tento úvod a nevadí, že ne všichni rozumí mým slovům, jež budu vyslovovat. Slova se dostanou tam, kam mají. Najdou si své vědomé posluchače. Vzal jsem si svůj deník a začal psát. Myslel jsem si, že půjde čistě o běžné psaní. Ale tak tomu rozhodně nebylo. Je to vzkaz, který mě přesahuje. Po mém úvodu naváže Ektara, který zmíní lehce historii nás jako Čechů a objasní naše rozporuplné pocity skrze ateismus. Poté přečtu hlavní část skrze kolektivní zprávu Arcturiánů, jež si zde přejí oslovit především Čechy a naše slovenské bratry. Když se dostanu do stavu tohoto psaní, již nepřemýšlím a prostě jen píšu. Abych vše pojal, musím si pak znovu celý text přečíst, protože se jedná o text, který si nese své silné energie z přesahy za slovy, které budete moct pocítit. Právě proto jsem se rozhodl zachytit zde čistě jen slova a nechat pozornost rozplynout čistě na přednes tak, jak mě to povede. Tyto vzkazy doplním
příhodnými obrázky. Všimněte si především arkturiánského symetrického paprsku, kde je arkturián i zachycen z profilu a kdy tento paprsek pracuje se zdrojovými kvalitami. Upozorňuji, že nejde o žádnou fotomontáž. Tak tedy zpráva od Ektary. Vaše země leží v srdci Evropy. Je to část země, kde pracovali vaši předci s přesahy, které byly záměrně zapomenuty. Češi, vy, jež nesete v sobě ohromnou vlnu tvořící a probouzející síly s vašimi bratry Slováky, nebo lépe Slované, vy jste spínačem tohoto přerodu, srdcem nového tvoření a právě proto je na vás zaměřeno tolik pozornosti od historie až do teď. Vzali vám vaše vědění, vzali vám vaše modlitební háje, oltáře pro bohy vašich předků, posvátné stromy tradice. Zbořili je a postavili vám kostely. Dali vám novou víru a kdo ji nepřijal, byl nazván pohanem. Uvalili na vás tresty, změnili vaše tradice a principy, pozměnili vaši řeč. Stali jste se obětními beránky, kterým byly vytrhány kořeny. A nyní jste označováni za národ ateistů a bezvěrců. Gratuluji vám k vaší paličatosti a neochotě. Říká se o vás, že jste líní a neohební, ačkoliv dříve se tradovalo o šikovných českých ručičkách. Avšak pod tlakem jste se neochotně podrobili a ztratili. Mnozí uvnitř věříte v mnohé, cítíte, avšak tato víra srdce je u vás považována za pohrdání ateistů. Nepřijde vám to vše jako zvláštní dílo Boží, když poslouchat srdce nespadá do norem náboženství, jež má k Bohu vést? Co je to za náboženství, když vám vytrhalo kořeny vašich předků, pošlapalo a poskvrnilo posvátná místa krví a později byla tato místa zničena a byly tam postaveny kostely? To není náboženství srdce a lásky. Přestože jste potomci a oběti těchto historických událostí, o kterých se příhodně nemluví, máte to v krvi. Vše je zde přesně naopak a tím si buďte jisti. Vnitřně to můžete pocítit a já vám k tomu rád dopomohu. Přivřete si nyní na chvíli své oči. Dejte ruce na svá srdce a povězte si upřímně. Vy vážně nevěříte na vyšší hodnoty, abyste byli nazýváni bezvěrci a ateisty? Cítíte to ztracení kořenů, toho, za co se postavit? A přesto vám to vše koluje v žilách. A nejen to. Koluje to v této silné magické zemi. A právě proto je tak velký tlak. Ji přetvářet, měnit a zapomínat na prastaré zvyky starých Slovanů, jež se věnovali spiritualitě ducha. Toto učení bylo vymazáno z povrchu zemského. To vše ve vás však koluje a také ve vaší zemi. Vy to cítíte a právě proto jste tak neochotní a neohební. Vytrácí se slovanská radost, spjatost s přírodou, tancem a povídkami u ohně. Zmizela spontánnost a vše se nahradilo, zamlžilo a skrylo. Není divu, že vám tento stav nevyhovuje. Někde uvnitř cítíte a tušíte, že tohle není správné. Povstaň
národe český, povstaňte Slované a vzpomeňte si na historii bez knížek. Přemazání a oblbování stačilo. Pociť v sobě geny svobody, ty, jež slyšíš, a já tě povedu k síle, pokud požádáš. Sleduji tě bedlivě a fandím každému tvému kroku, vedoucímu k rozpomenutí a osvobození. Nyní předávám prostor vibračních záznamů našeho kolektivního vzkazu ne od jedince, ale od Arcturiánů k lidem. Ektara. Nepopsatelné, silné a enormní transformace, převraty, změny a přerody, kdy ze starého vzniká nové a z ukončení vzniká začátek, jež jen dalším koncem již zase dalšího nového počínání. Když se na to podíváte z odstupu a nadhledu, najdete souvislost mezi jednotlivými částmi a uvidíte posloupnost, která probíhá. Uvidíte sled situací, prolínajících se a viděných jakoby zaráz až doteď a díky tomu také uvidíte, kam to směřuje. Pokud se však budete zabývat vždy jen jednotlivými událostmi, ztratíte se v nich jako topící se dítě, jež neumí plavat. Zní to jako klišé, když vám řeknu, že vše, co se tu děje, má svůj smysl? A také, že vždy máte na výběr, jak se k situacím postavíte, jak se zachováte a jakou roli si zahrajete. Bude to role oběti? Bude to role toho, jež utlačuje? A nebo to bude role tvůrce, vystupujících z pout dualitního chápání tohoto života? Okovy systémových pout mohou prasknout jen díky tobě a tobě a těm dalším, jež si to uvědomují a tvoří nové hodnoty. Ti poslušní, jež se nechávají věznit, to nadále dovolují více než systém, proti kterému se tu bouříte. Mnoho věcí se však může dít mimo to, co zde lidé přijímají, čeho se bojí a čemu věří. Strach a naivní důvěra vedou k odevzdávání zodpovědnosti. Avšak přesně tady se láme postoj otroctví a změn. V každém z nás. A dokud budete bojovat, budou vznikat armády a boje. Budou přicházet soupeři a za to nemohou jen utlačovatelé této doby, kterou tvoříte. Za to mohou také role obětí, jež odevzdávají zodpovědnost a svou svobodnou vůli. Pokud ti, jež vidí více než jen jednotlivé sledy událostí, nic neudělají, dovolují otroctví a stávají se toho všeho součástí. Není to však o boji, ale postoj a vnitřní síle, jež umožňuje odmítnutí rolí oběti i utlačování. A pokud spolu zahodíte roušky tohoto utlačování a obětí a nebudete přistupovat na pravidla, s kterými nesouhlasíte, ztratí ti, jež utlačovali veškerou moc a tato hra se přirozeně rozpadne. Neboť, aby se mohla hrát, je třeba nejen utlačujících, ale i obětí. Čeká vás doba svobody, avšak té je třeba dozrát. A právě díky větším a větším útlakům k tomu lidé právě dozrávají.
ti, jež to plánují, nevědí, že si připravují svůj konec. Věří ve strach a kázání, ale neuvědomují si, že jakmile seberou lidem vše, tak tito lidé už nebudou mít co ztratit a nakonec se vzbouří. Avšak to je jen další koloběh přivratů. Je třeba, aby se nestali z utlačovatelů oběti a z obětí utlačující. Pokud se jen role obrátí, pak jste jako lidé stále nic nepochopili. Mnozí však přesně vědí, co tím myslíme a co je třeba. A právě na vás je teď nyní, abyste tuto moudrost rozptýlili do světa. A ten se již přirozeně změní. Země je připravena. Čeká se jen na vás. Otázkou je, jste připraveni naplnit svá poslání a změnit společně tento svět v hodnotách pravé svobody, lásky, soucitu a pravdy? Samo se nic nezmění. Vzkaz od Arcturiánů k lidem. Otázka číslo 4. Kde jsme, kdo jsme? Jaký to má vše smysl a proč existujeme? Jsme věčné lidské duše v lidských tělech. Sami jsme vyslanci vesmíru, sami jsme z mimozemských civilizací. Máme jen opačné agendy. Někteří z nás tvoří světlo, někteří z nás si hrají na tmu, tvoří tmu. V současné době se děje transformace. Jenomže děje se skutečně, děje se v nás, mimo nás. Někdy si myslíme opak, někdy si myslíme, že tma vítězí. Ale není tomu tak. Vítězí to, co zvítězí ve tvém srdci. Pokud máš pozitivní myšlenky ve tvém životě, ve tvém světě, vítězí pozitivní energie. Pokud máš negativní myšlenky ve tvém světě, ve tvém životě, vítězí negativní energie. Takže všechno, co děláme, na co myslíme a čemu věnujeme svoji energii, ovlivňuje vztah planety Země k nám, vztah celého vesmíru k planetě Zemi, vztah mimozemských civilizací k nám. Pokud my dovolíme, aby nás využívali, tak nás využívají. Pokud my jim nedovolíme, aby nás využívali, tak nás nevyužívají. Pokud využijeme technologie ke světlu, slouží světlu. Pokud je využijeme ke tmě, slouží tmě. Pokud si kupujeme oblečení z přírodních materiálů, které je možné kompostovat, pak podporujeme zemědělce, kteří ho pěstují. Pokud si kupujeme oblečení z umělých materiálů, pak podporujeme umělou civilizaci, která toto oblečení vytváří. Tak je to i s jídlem, i s domy, v kterých bydlíme, dopravou, kterou se přemysťujeme, vztahy, které budujeme. Pokud akceptujeme ve svých osobních vztazích násilí, pokud cítíme nenávist ke svým blížním, tak se tato nenávist potom promítá do našich národů, do našich náboženství. A potom musíme žít s důsledky této nenávisti. My si volíme každý den, v jakém světě chceme žít. A společnou planetární meditací si můžeme jeden druhému ukázat, jak je důležité držet vizi radosti, lásky a spojené mysli. Kde jsme? Kdo jsme? Jaký to má vše smysl? Proč existujeme? A co se kolem nás právě teď děje? Občas je fajn se zastavit a jenom to sledovat a vlastně se nad tím zamyslet, že jsme
součástí tohohle vesmíru, stejně tak jako všechno, co okolo sebe vidíme, a nejsme víc ani míň. Občas cítím, že jsme stejně živí tvorové jako moucha, srnka, ryba, cokoliv živýho, co dejchá. Nevidím v tom rozdíl. Proč my lidi bychom se měli cítit jako něco většího, vyššího, mocnějšího? Ale když půjdu ještě dál, tak si uvědomím, jak malí jsme v tomhle vesmíru a že jsme vlastně totéž jako kámen, strom. A to je krásný uvědomění. A kolem nás běží čas. Vlastně to nedokážu přesně vysvětlit, co se kolem nás děje, kromě tohohle faktu. Ale domnívám se, že to je všechno zapříčiněné pohybem vesmírných těles. A vlastně bych řekl, že odpověď na všechno je vesmír, protože jsme jeho součástí. A je to osvobozující si to uvědomit. Takže děkuju za tohle zamyšlení. Ahoj, ať se daří. Mějte se rádi. Kdo jsme, proč existujeme, jaký to má smysl? Jeden čas mě hodně zaujaly hovory poselství od Joshuy. Asi se k tomu nechci moc jako vyjadřovat. Mám v životě takový vždycky jako několikrát jsem měl takový wow, jo, že to ještě jde dál, jo. Že prostě, když jsem třeba objevil čakry, úplně jak je to úžasný, jo. Nebo prostě, já jsem třeba kuchař, jo, si pamatuju do teďka. Vařil jsem v Maitre na Staroměstském náměstí a prostě tehdy jsem přivez Jaroslav Dušek Henryho Morforda a my jsme tam vymýšleli prostě co nejzdravější jídla, aby to bylo dobrý a najednou prostě přivez pránika, jo. Prostě, že už to jako není třeba vůbec, jo, to jídlo, tak to jako byl skoro vtipný moment, protože já v tu chvíli, kdy jsem prostě vymýšlel, jak to jako víš, jak to jako udělá, tak najednou on prostě přivez člověka, který už jako, že nemusíme jíst vůbec. A to bylo takový prostě trošku jako vtipně tím praštěl s tím, že se na to může vybodnout. Tak vlastně takovýhle jeden z momentů byl ten Joshua. A tam je jakoby jednoduchý poselství, že Joshua byl vlastně jako člověk z budoucnosti a proč o tom jako mluvím je, za první ten wow pro mě bylo jako představa ladit se prostě na to, jak to měl Ježíš, jakože vlastně takhle jako ovládal tu realitu. Takže jsem byl tím jako fascinovaný čistě to učení, jo? Je to prostě hromada textů a pak vlastně jsem to přežil, už se mi to ani vlastně, dneska, když se na to podívám, tak se mi to moc nelíbí. Nicméně, proč o tom mluvím, a většinou to také, že si z nějaký věci vezmu nějakou myšlenku. Například z toho pránického stravování jsem to třeba v sobě jako vyřešil tak, že jako věřím, že to funguje. Prostě jíst nemusíme. Jo? Prostě věřím, že fakt jde fungovat na práně. Na druhou stranu jako věřím, že jde žít i bez sexu.
A to, že zde žít bez sexu neznamená, že se ho máme vzdávat. Jo, takže vlastně jídlo je zejména i radost. Jo. To je prostě jako... já si jako kuchař, já miluju jídlo. Jo. Jsem jako profesionální jako jídlovač, jo, že ho jako dělám. Takže já jsem prostě jenom si to pro sebe jako převedl tak, že vlastně bez toho jídla můžeme být. A svým způsobem, že to je pro mě vlastně jako radost, jo. A tak k tomu přistupuji, takže vlastně kdo trošku jako zná moji kuchyň, mám takovou jako stránku www.kouzelnakuchyně.webnode.cz, můžete se podívat. A vlastně dělám jako mandaly z jídla, jo, takže si s tím fakt jako hraju a mám opravdu rád takový jako prostě udělat z toho radost, svátost, oslavu. Jo? A takže už to není pro mě až taková jakoby nutnost, ale je to prostě radost. Jo, tak to jsem si vzal s takovým předělu a vlastně s tím Joshuou, tak z toho jsem si vzal, mi se tam prostě hrozně jako líbilo takový jako, že vlastně jako tvoří na planetě. A už jsem to říkal v jednom z těch poselství, že vlastně ta jedna z největších výhod, a je to právě z téhle reality, je, že máme potíže. Říkej to tomu, kdo má potíže, že to je ta největší radost, ale bych to řekl. V základu je tam jako řečeno něco v duchu, že vlastně existuje mnoho vesmírů, mnoho prostě různých realit a v takových těch vyšších světech stačí prostě mít myšlenku a vlastně se ti to hned zrealizuje. A vlastně tam bylo jako, že vlastně v těch světech jako trošku jako tím jako ztrácejí tu radost toho, když se prostě něco povede, jo. Prostě máš všechno, jo, lusneš prostě a chceš jít kdekoliv. Když to prostě tady vlastně tím, že musíš projít nějakým tím procesem, to tavit do té hmoty, že to je vlastně ta největší radost. Jo? Prostě, že z toho udělá vlastně to, že jako tím, že my musíme projít nějakým prostě procesem toho tvoření. Že to je vlastně ten největší dar téhle reality. A se to i líbí prostě tohleto třeba tenhle obraz vložit na tu prostě osvícenou civilizaci, že vlastně máme tu možnost, ale jako, jo, je to prostě práce. Je to spojený s tím, že to není právě tím dosknutí prostě. Je tam prostě něco v duchu, prostě buď budu mít tisíce holek, jo, budu prostě sukničkář bohem, anebo prostě investuju do jedné krásný, prostě jako kdyby holky, s kterou budu budovat hluboký vztah. Ta pointa je, že to je i třeba trošku omezení, jo? To je prostě jako, že si něčeho vzdáš pro něco. Jo? Prostě buď tisíce holek, nebo jedna. A vlastně to není kompatibilní. Musíš se prostě vybrat. A ta pointa je, že to je i trošičku jako třeba vyžaduje nějaký jako zkousnout zuby, jo? Že prostě chceš, já nevím, řekl taky krásný příklad, už jsem mluvil o té kuchařině. My jsme taky v období prostě mystických vhledů, prostě jako, dělali jsme jako hodně vlastně zázraky, jo. A zároveň tam bylo i nějaká marihuana a takovýhle věci. A prostě jsem se rozhodl, že prostě jsem vyučený kuchař, že půjdu vařit, takže jsem prostě šel do Albia, tehdy prostě první biorestaurace a prostě jsem v rámci toho, jak mi to jako fungovalo, tak jsem myslel prostě, že vezmu nůž a prostě, že mi to úplně jako pojede, jo? Že prostě samo jako vlastně se mi začne to jídlo tvořit pod rukama. No a já teď byl jsem v té situaci, že jsem v té kuchyni, no a má jsem se říznul, prostě úplný kopyto. A úplně jako si řeknu, takhle to vlastně asi není, jako. Takže jsem byl jako trošku jako z toho překvapený. No a jak mi se dělalo? Prostě jsem jako s pokorou, prostě jsem se tam hlásil jako kuchaře, hledali tam teda kuchaře. No a já jsem prostě pokorně jako z toho vystoupil, našel jsem si školu, stoupil jsem prostě jako dálkově na nástavbu na 3 roky a vlastně jsem tam začal chodit jako vlastně učení. A úplně od píky. Ale jsem se začal učit. No a dneska to tak je. Já si tak jako přijdu, jsem opravdu, můžu o sobě pronést, že jsem mistr kuchař. Jo, 20 let praxe, prostě hromadu. Jsem opravdu ten kuchař, který umí udělat nádhernou hostinu, prostě vrcholatou. S to pokromu není pro mě problém, jsem naprosto, trošku si udělám reklamu, naprosto úžasný kuchař na svatbu, jo. Vytvořím vám prostě pro 100 lidí
prostě stůl, který bude překypovat barvama. Jo, umím to dneska, ale prostě umím to skrze tu praxi. Umím to skrze to, že jsem vlastně kultivoval energii. A v kontextu tohohle prostě je to takový, že my tady já jsem přesvědčený, že tady můžeme stvořit naprosto úžasný svět. V rámci i toho, co tady teď vlastně prezentujeme, tu planetární telepatickou síť, ale vlastně tím to nekončí. To má vlastně další jako věc, jako továrna na sně a tak dál, potom někdy příště. Ale ta pointa je, že jsou tady prostě naprosto úžasný nástroje a my prostě můžeme stvořit úžasnou realitu. Ale není to prostě lusknutím prstů. Je to prostě o tom, že máme nějaké jako překážky. Je to prostě, a že ty překážky nutně není jako, nemusíme je brát jako zlo, nebo já nevím, nemám teď ten správný jako tu definici, protože v nějaké formě prostě zlo tady je a je to vlastně i podotázka tohohle. Možná se k tomu dostanu, nechci být moc dlouhý. Vídám si, abych nemluvil víc než 10 minut. Teda mluvím víc než 10 minut, ale aby to nebylo jako třeba půl hodiny na jednu otázku. Každopádně prostě se mi líbí to uchopení, že ty překážky, které tady máme, jsou vlastně ten největší dar. Že vlastně můžeme tvořit, že tam je ta radost, že to překonáme, že prostě si to představte, že my teď třeba tohle, v čem jsme, proměníme na nádherný ráj. Představte si, že to uděláme. A že tam bude prostě ta energie, že jsme to vybrali a stvořili. Že to je prostě to, že si trošičku jako vlastně musíme někde utáhnout opasek a vyvinout nějaký jako úsilí, jako já prostě, že jsem šel do té kuchyně a jsem se říznul. A pak jsem prostě nastoupil pokorně do toho učení, 3 roky tam, nebylo ty 3 roky, ale prostě 3 roky jsem chodil do školy a vlastně pak ještě x let získával praxi, jo. A to samý je to prostě nějaký proces. A přijde mi, že to je obrovská radost, jako když bychom vlastně ten potenciál skutečně jako proměnili tady na nádhernou realitu. Mobil mi ukazuje 9:57, 9 minut, 10 minut, takže já se nebudu vyjadřovat ke všem těm tématům, ale řeknu jenom prostě tak jako, co jsem vypozoroval, základní jakoby 3 skupiny lidí, od tady těch vlastně 3 takové jako základní principy, který prostě jako kdyby obrovsky určují to, jak člověk se pak realizuje. Ta první skupina vlastně věří, že tohle je peklo. Jo, že prostě jsme v pekle. Ať už je to peklo nebo nápravní zařízení, tak prostě ta základní myšlenka je, že tady jako rozhodně v téhle realitě nestvoříme nic hezkýho. Prostě že to je nemožný. Od základu. Jo, že tady je mája, nebo ať už je to jakkoliv. Pracuje to prostě s konceptem pryč odsaď. Druhý je takový sokrateský, nic nevím, jo, nevíme, jsme v ohromném tajemství. Třetí koncept je takovej vlastně, že se tady v rámci evoluce vyvíjíme do ráje, jo, takže vlastně, že tady probíhá evoluce a že prostě spějeme k osvícení. Oni se všechny ty 3 jako kdyby filozofie nějak extrémně nemusí úplně jako řekněme blokovat, protože to může být jako všechno dohromady. S tím, že ale ne úplně, že jo, protože ve chvíli, jako kdy to tady fakt jako někdo vnímá jako peklo, tak tady těžko stvoří ráj. Jo, takže jako v základě tady ty 2 filozofie, teda ty, co jako to tady vnímají jako vězení, anebo ty, co to tady vnímají jako prostor, v kterým zrajem, to je prostě úplně jako nebe a dudy. A v rámci toho prostě tyhle 2 skupiny mají jako úplně jiný postoj k životu, že jo. Ty, co vlastně to tady berou jako vlastně pryč odsuď, tak ty se tady snaží minimálně zaháčkovat, jo. Je tam vlastně i ta filozofie té karmy prostě, jo. Reinkarnací, jo. Prostě, aby se sem nemusel vracet, jo. Takže je tam takový to prostě jako co nejčistší stopu a v zásadě je tam i teda určitá jako lhostejnost v dobrém slova smyslu, jakože prostě jako pasivně, jakože se snaží do věcí nezasahovat. No a ta druhá skupina, pod kterou v podstatě patří tahle aktivita a víceméně já, tak je prostě o tom, že jsme v úžasném prostoru, prostě
nádherná rajská zahrada, která prostě jsme tady jako zrejeme do toho osvícení. No a myslím si, že tam je vlastně jako jeden z velice jako důležitých, jako kdybych řekl, jako rozhodnutí životních, kterým tom, já bych řekl, že to je vlastně takový jako základní vnitřní obraz, z kterého vycházíme. Protože jestliže jako budeš vycházet z toho, že jsi v pekle a pryč odsaď, už se znovu nenarodit, prostě je to hrozný prostor, tak vlastně tvůj život od toho bude jako kdyby se odvíjet. A naopak, když budeš prostě vycházet z toho, jsme v prostoru úžasného potenciálu a vytváříme tady prostě nádherný ráj, prostě něco, co si budeme jako po generace předávat, tvoříme svět pro naše děti. No tak automaticky takový člověk začne tvořit tady úplně jiný schéma, že jo? Začne se úplně jinak realizovat, začne mít jiný vlastně hodnoty. A to si myslím, že je jako velice důležitý rozhodnutí. Zase, klidně bych tady mluvil 4 hodiny, vyjádřil bych se ke všem tématům, ale nechám. Dobrý. Tak jsem byl i v podstatě utnut. Kolem mě teď někdo prošel. Ale já se rád budu vyjadřovat. Já klidně jako příští rok rozvinu další myšlenky. Tak doufám, že se potkáme na hoře Říp Slnovratu 2026. A že vznikne další takovýhle poselství. Kéž jsou všechny bytosti šťastné. I don't know what I found out the other day. What did you find out the other day? Did you know the entire Earth is $315 trillion in debt? Whoa. Yeah. What? Who do they owe money to? Bro, who are they getting money from? It blows my mind that first off, you have everything on the planet here to live for free. You literally have everything you need. And then you invent a system Uh-huh. that creates a deterioration of your own resources You created a store of value that's literally storing less and less value every day. Every day. and you're increasing your technology, and yet somehow you still owe money to someone, and it's $315 trillion. There's not enough paper to print that much cash. What are they doing? Dude, Earth is like the worst meme coin. It's the worst. It got rugged. I don't understand why we have to pay to live on a planet we were born on. Think about it. You didn't sign a contract when you took your first breath. You didn't agree to rent space on Earth. So why does every part of survival, food, water, land, come with a price tag? And here's the real question. Who are we even paying? Who decided they owned the land, the water, the resources? Who stood up one day and said, "This all belongs to me and you owe me for existing"? Now look at water. Covers most of the planet. Falls from the sky, essential for life. Yet somehow people are dying of thirst. Instead of wasting billions on war, we could build desalination plants and give fresh water to everyone. The technology exists, but do we use it? No. Because if people could take care of themselves, they wouldn't be controlled. That's the truth. Scarcity is a lie. There's enough food, enough land, enough resources for everyone. But if people weren't desperate, governments, corporations, and banks would lose power. So they manufacture struggle. They make sure you're always working, always paying, always needing. You're not just paying to live, you're paying to stay in your cage. Tak já vás vítám. Od rána chodí vzkazy Velké matky k tomu, co se bude dít v následujícím roce. A možná i v těch dalších. A já jsem si říkala, že je škoda vám to, co přichází ke mně, nepředat. Tak, aby jsme na to byli připraveni.
Já se pokusím teď s ní spojit, aby vám to předala sama, svými vlastními slovy. Mé drahé děti, jste v přelomové době. Na počátku nového věku, kdy lidstvo vzestupuje na novou úroveň bytí. Ona mi předtím říkala, že vlastně se jdeme stát jedním kolektivním organismem. Ne, že bychom teď nebyli. Ale budeme na jedné úrovni vibrovat na stejné, vyšší úrovni. A musíme se připravit na to, že přijdou mnohé zkoušky před tím, aby jsme mohli sestoupit naplno. A letošní léto, já se jí ptám na to, jak to bude časově. A ona říká, letošní léto bude fajn, budete si užívat, budete jezdit na výlety, odpočinete si. Jako uvědomuji si, že to bylo teď hodně náročné. Budete poznávat nové země a budete se svými přáteli. Ty jsi mi předtím říkala, že se máme připravit na ten dušičkový čas, že největší pračka zase přijde právě na konci listopadu. Ano. Je to doba odvrácené strany. A oni budou plnit svůj úkol. Vyzkouší vás. Nakolik jste ukotvení ve své pravdě. A v tom, co chcete skutečně žít. Nemusíte se bát, povedeme vás. Jsme tu s vámi. Ale musíte se připravit, že to bude těžké. Nenechají vás jako na prověří vás. Prověří vás všechny vaše slabiny. Nakolik jste pevní v tom, čemu věříte. Za čím si jdete. Nakolik důvěřujete životu a necháte všechno plynout. Ty jsi mi předtím říkala o tom, že máme být hodně zakotvení v přítomném okamžiku. Chceš ještě něco k tomu? Všechno se děje teď a tady. Není potřeba nikam předbíhat. Ale je dobré vědět, kam jdete. Abyste se na to mohli připravit. My vás povedeme a budeme vám říkat, co máte dělat v pravý čas a na správném místě. Jasně, takže je to o tom, že máme vlastně ty věci pustit a jít správným směrem.
být v přítomném okamžiku a vy nám dáte v pravý čas impuls a my budeme vědět, co máme vlastně dělat v tu danou chvíli. Jak třeba vyřešit daný problém, nebo kam jít, komu zavolat. I tak to nebude jednoduché. Prověřit každou vaši slabinu. Dobře. Ty jsi mi předtím říkala příklad. Třeba, že mě budou lidi pomlouvat. Nebo že i vlastně ztratím nejlepší přátele. A že přesto vlastně mám zůstat naprosto klidná. Tak týká se tohleto i třeba ostatních? Je tohleto ta zkouška, kterou musíme taky projít? Je to dobrý příklad, co říkáš, jako na zkoušku pevnosti, odolnosti vůči vnějším vlivům. Takže to se nebude týkat všech. Týká se to těch, který to zraňuje. Ostatní budou mít zase jiné zkoušky. Mohla bys říct nějaké příklady, aby to pro nás bylo konkrétnější, na co se připravit? Nedostatek peněz. Musíte vytrvat a věřit v hojnost. Neobracet se k penězům zády. Brát jako nástroj pro manifestaci vaší radosti. Hojnost je dar. Je potřeba se naučit tento dar využívat. Dopřávat si to, co chcete, co vám činí radost. Dovolit si to. Jasně, ale to vlastně obnáší celý změnu úhlu pohledu vlastně na všechno. Na to, že všechno je dostupné a že kdykoliv vyndám peníze, tak oni se zase zpátky vrátí a třeba ještě ve větší formě. Jo, že tam do toho vnesu lehkost. Přesně tak. Je to o tom užívání si života. A důvěry. Že se vynaložené úsilí vrátí a že si zasloužíme víc. A díky té hojnosti se vlastně cítíme v bezpečí. Musíte se naučit, že život je bezpečné místo. Tady na zemi. Že jsme v bezpečí. Že se už nemusíme ničeho bát. Žít to už tady a teď. Ne až to přijde v budoucnu, ale už teď a tady. Jsme v bezpečí. Jo. Ještě bych vám chtěla říct, že na to nejste nikdy sami. Že máte kolem sebe přátele a lidi, kteří vám pomůžou.
A my vám taky pomůžeme. Prostě vám to pošleme. Ale to je ta zkouška víry, o které si předtím mluvila taky. Že máme věřit a že naše zkouška projde, teda naše víra projde zkouškou. A to nebude jenom na základě nedostatku, to bude i něco dalšího, viď? Víra obnáší mnohé zkoušky. Je potřeba odolat našeptávačům, kteří říkají, že to špatně dopadne. Budou vás chtít zlákat do nějaký pasti. Budou říkat, že to nefunguje. Že hojnost není pro každého. Že život není v bezpečí. Že se máte bát toho, co přijde. Že máte odejít na lepší místo. Nebo že to máte vzdát. A poslechnout rady rádoby moudřejších, starších, svých rodičů, svého okolí. Je potřeba, aby jsme poslouchali své vyšší vědomí a vedení. A pak se nestratíme. Povedeme vás dobře. A vaše duše taky vás povede, protože ona ví, co má dělat. Ví, co jí přináší radost. A za čím chce jít. Nesmíte podlehnout pokušení. Budou vás chtít zlákat. Na cesty, které nikam nevedou. Budou vám nabízet nejrůznější produkty. Které vás spasí. Budou nabízet zázračné pilulky na vaše problémy. Ptám si jí na alkohol. A ona říká, no to už vůbec. Ani drogy ne. Co čokoláda? To je v pohodě? Jo, to můžeš. Tou pravou. Prej. 90%. Dobře. Tak k tomu ještě, k tomu pokušení. Chceš ještě to rozvíst? Není potřeba, prej víme, co je pokušení. Prej to moc dobře známe. Každý moc dobře ví, co ho láká, co je vlastně jeho neřestí, co je jeho slabinou. A na co si dávat pozor a čemu je potřeba odolat. Za ty roky už poslední si myslím, že jsme to všichni zjistili. Že tyhle ty berličky nikam nevedou.
A myslíš teď tím třeba i jako lehké drogy, marihuana, jak jsme říkali, ten alkohol a tak dále, nezdravé jídlo? Marihuana je lék, když se používá dobře. Ale v přílišné množství škodí. Musí se umět používat. A kouření vymývá mozek. Dobře. Příliš ne. Slouží k očistě, rituální očistě. A tím pádem se musí používat jako rituální nástroj. To není na každodenní použití. Dobře. Alkohol si předtím říkala, že už vůbec. A co to jídlo? Je nějaký zvýšený nátlak, protože poslední dny já jako dostávám velkou ťavku za to, když si nehlídám jídlo, nejen zdravě. Taky něco ohledně toho i pro ostatní. Teď bude nějaký na to velký zřetel, anebo ještě nám to bude procházet a je to naše věc. Měli bychom jít zdravě kvůli sobě. Vám to neprospívá. Škodí to vašemu zdraví. Jíme příliš tučná jídla. A pak jsme těžký a nafouknutí. Máme si na to dávat pozor. Víc živé stravy, ovoce a zeleniny. To je základ. Jo, dobře. Ona už teď hází jako konkrétní, ale to já bych... to už tady nechci teď zabíhat do podrobností. Nemělo to být o jídle. Pojďme dál. Takže zkoušky budou přicházet pokušení a nejrůznější zkoušky našich slabostí. Vaší slabostí je hlavně strach. Pořád řešíme strach a naše úzkosti, ale snažíme se na nich pracovat. Chceš ještě říct něco k tomu? Nesmíte se ničeho bát. Ani trošku. Něco jako, že se to bude dít zvýšenou měrou? To jak si budeme svůj strach manifestovat? Už není čas mít strach. Musíte ho odhodit. Už se nebát. Strach není zapotřebí. Jsme s vámi a jste pořád v bezpečí. Dobře, no, tak na jednu stranu říká, že máme se připravit, že budeme procházet velmi těžkým obdobím od listopadu a zároveň říká, že se nemáme čeho bát. Tak jak tomu mám rozumět? Já vím, že si to trochu protiřečí. Ale je to prostě zkouška vaší odvahy. Nakolik jste pochopili předchozí lekce, kdy jste si ubližovali sami svým vlastním strachem a blokovali svoje přání. Nenaslouchali jste jim. A pak jste byli nešťastní. Toužili jste něco mít? A to své přání jste opustili kvůli strachu. To už nadále nebude podporováno. A máme se nebát snít.
Všechno je možné. A všechno může dobře dopadnout. Když tomu dáme dostatek dobré síly, jakoby ve formě té víry, pak to zmanifestujeme, tak, jak si to přejeme. A stejně to tu naši víru pak ještě prověří. Vždycky to bude muset všechno projít zkouškou. Jestli jste pevní v tom, za čím si jdete. A to je právě úkol té odvrácené strany. Ona vás jde vždycky jako prověřit. Ona vám nejde ubližovat. Ona jenom prověřuje vaši pevnost a vaši odolnost, vaše odhodlání. Ale díky tomu vlastně pak můžeme založit projekty a všechno to, co ty své sny, to, po čem toužíme, na skutečně pevných základech. Tak a teď ty jsi tam ještě mluvila o vztazích. Hodně vztahů se rozpadalo, hodně jich procházelo těžkými zkouškami. A vím, že jsi mě varovala, že se to bude dít i nadále. Tak co se vlastně teď bude dít? Musíte se připravit, že i vztahy projdou zkouškou. Budou k vám přicházet ti, ke kterým skutečně patříte? Bude to plná náruč lásky. Bude to jako zážeh nového světa, nového světla. Vaší celistvosti. A bude v tom radost a nadšení ze společných chvil. Teď mluvíš o dvojplamenech. Nejenom o nich. I o spřízněných duších. Všechno má svůj čas. Ale i tak projdou zkouškou pevnosti svého přesvědčení. Že jejich láska má smysl k tomu druhému. Nebude to zadarmo. Aby se ta jejich láska vzájemná očistila. Od nánosů všech mylných přesvědčení a nánosů starého světa. Jejich vlastních domněnek o sobě samých. O tom, že nejsou dostatečně dobrý. Že si lásku nezaslouží. Jo, není hoden lásky. Že by si měl přát něco jiného, něco menšího, třeba i méně náročného. Budou zkoušet utéct z takové intenzity lásky. Někteří. Kdo bude utíkat před láskou, tak intenzivní láskou? Ti, kteří si myslí, že ji nejsou hodní. Že si tolik lásky nezaslouží. Bude těžké pro něj takovou lásku přijmout. Musí přesto vytrvat a věřit, že se jí zaslouží. A obnovit spojení sám se sebou, se svojí podstatou. Protože vlastně, když my
se plně, to říct, když vejdete dovnitř, do svého ticha, tak tam člověk nalezne takový jako klid a najednou neřeší, že by byl někde něčem špatně. Najednou to prostě bytostně ví, že ta duše, tak jak je stvořená, je vlastně světlo. A to, na tom není nikdy nic špatného. A z toho přichází to hluboké sebepřijetí. Vlastně jsem byl stvořen správně. A nesu přesně ty kódy, které nést mám, abych přinesl svůj dar celku. A jenom když tohle najdu v sobě, ty dary, a čistě uvidím ty své dary, aniž bych ji nějakým způsobem zakrýval, zmenšoval a ocením je, tak pak budu vědět, že si zasloužím spoustu lásky. Proč jsem to řekla hezky? Chceš to nějak doplnit? Jo, ještě můžeš říct, že je hoden, že každý je lásky hoden. Že každý z nás je unikát. I když své dary zrovna nevidí. A nebo se k ním ještě nedostal. I tak se může lásce otevřít. A ten druhý mu pomůže je uvidět. Ocení to, co jemu přijde třeba samozřejmé. Dobře, ale i tak se shodneme na tom, že láska je náročná, že to přináší vysoké nároky na nás. Ne tak docela? To si myslíte jen proto, že si nevěříte. Láska je jednoduchá. Láska nesoudí. Neobvinuje. Nehádá se. Láska prostě je. Je to pouto mezi vámi. Láska není v hlavě, ve vašich myšlenkách, v tom, jak věci hodnotíme. Ta prostě jenom je. Ze srdce do srdce. Láska chce chránit toho druhého, chce o něj pečovat. Přinášet mu své dary. Chce s tím druhým být v tom souznění. V tom propojení. Láska je jednoduchá. My ji příliš komplikujeme. Taháme do ní věci, které tam nepatří. Dobře. A mohla bys teď říct, co tam vlastně taháme? Co tam nepatří? Protože já mám pocit, že tohle nám jako uniká nejvíc a přesto se s tím hrozně často setkávám. Nechápete, že láska vám nemá přinést, jak to říct, nemá vás naplnit něčím, co nemáte. Ona není náplastí na vaši neúplnost. Láska po druhém nic nechce. Nic nevyžaduje. Nikdo jí nic nedluží. Neřeší, když jí druhý nezavolá, protože nic se nedá si vymoct násilím. Respektuje čas a prostor druhého člověka.
Ženy mnohé požadují po mužích. A zapomínají na to, že v tom není radost a lehkost. Že muži musí chtít sami. Dobře, když se bavíme o vztazích, mohli bychom teď předat nějakou zprávu ženám k tomu, co nás čeká v nadcházejícím roce, až vlastně do Velikonoc? Máme být sami v sobě. Nic po nikom nechtít. Nikdo nám nic nedluží. Ukotvit se pevně, uvnitř sebe v tom klidu. V té víře v lásku. Dobře, teď tě přeruším, protože ty si říkala, že právě ty vztahy projdou obrovskou zkouškou víry v jeden druhého. Už předtím jsi mi to říkala. Chceš na tohleto nějak reagovat ještě ve vzkazu pro ženy? A musíte odolat pokušení všechno skončit? Asi v případě, že je to skutečně ale ten pravý. A zůstat v lásce. Máme ho nechat jít, když chce jít. A to asi se netýká jenom mužů, že jo? To se týká všech. Prostě naučit se nelpět na druhý, které milujeme. Přesně tak. Důvěřovat jim, že se vrátí. Že nás milují, že nás neopustí. Že třeba jenom potřebují čas. Si srovnat to, co chtějí. Dobře. Předtím si mi říkala, že právě muži budou schválně odváděni z těch vztahů dvojplamenných nebo spřízněné duše. Že právě to v tom je ta zkouška. Že budou schválně čelit jako dalšímu strachu a tak dále. Chceš k tomu ještě něco říct? Pokud je to skutečná láska, tak odolá. Tak tomu pokušení odolá. A neodejde. Jasně, a souvisí to s tou naší vírou, že my máme zůstat v té absolutní důvěře v něj? Ano, musíte věřit, že je to ten pravý. Který vás vlastně za žádných okolností neopustí. A pak tím projdeme. I přesto, že se budou vyplavovávat zase i ty nejhlubší strachy. Dobře. Ještě chceš něco vzkázat ženám? Že to teď hodně závisí na nich a na jejich schopnosti milovat druhé, bez toho, aniž by na nich lpěli. Dát jim důvěru a nechat je jít. Ať se sami srovnají, co chtějí. A přitom je milovat. Je to velká zkouška víry. Asi nejtěžší ve vašem životě, v našich životech.
Nezavřít to srdce. Milovat i přeze všechno. Přes všechny naše stíny a slabosti. Máme toho druhého pustit proto, aby mezi námi mohl pak tančit vítr. Aby jsme byli spolu, ale zároveň si tím spojením neubližovali. Nebrali jeden druhýmu energii. Neviseli na sobě ve chvíli, kdy má právě být prostor k odpočinku. Dobře. A chceš něco vzkázat mužům k tomu, co je čeká? Muži se musí připravit, že projdou nelehkým obdobím, který prověří jejich kvality, jejich odhodlání, jejich sílu víry, jejich nasazení pro věc. Přijdou těžké zkoušky. Který prověří, jestli odolají pokušení. Pouze vrátit se zpět do starého života. Nehnout se z místa. Zůstat tam, kde jsou. Nevěřit novému vztahu. Protože je to příliš náročné, příliš je to vyzývá k vlastní síle, k rozhodnosti. Musí věřit svému poslání a i to projde zkouškou. A nesmí se dát, nesmí se nechat. A nesmí se nechat zlákat na druhou stranu, teď řekla? Ano. Přejít na druhý břeh. Do temnoty. Proč by měli přecházet do temnoty? Je to jednodušší, protože to po nich nic nechce. Protože tam můžou zůstat takový, jaký jsou. Tam se můžou schovávat. Zůstat neviditelní. A nemusí nic měnit ve svých životech. Je to zkouška víry a pravdy. Ty nejhlubší pravdy, kterou máme v sobě. Jestli radši uvěříme lži, která je jednodušší o našem životě, anebo jestli budeme čelit pravdě, kterou cítíme ve svém srdci. Nesmí se nechat zlákat k pokušení. Odejít. Pokušení odejít. Nechat rodinu na holičkách. Zůstat sami. A později by toho litovali. Že se zachovali jako zbabělci. Že to vzdali příliš brzy. Že nebojovali. Za svou rodinu. A za ty, který mají skutečně rádi.
Jasně. A teď ale nemyslíš ty vztahy, které jsou vyprázdněné, které se teď rozdělovaly, protože už si vlastně nic vzájemně nepřinášely. Myslím ty dvojice, které se hluboce milují, říká Velká matka. Ty, co spolu souzní, tak i přes ty těžkosti by to neměli vzdávat. A měli by společně růst. Protože si můžou předat mnohé. Jo, vzájemně růst a společně se vyvíjet. Budou jeden druhému darem. Budou se obohacovat. Přinášet si hojnost. Nemusíme se bát, zvládneme to dobře. Když nestratíme odvahu. A víru v jeden druhého. Když si budeme odpouštět, přijímat své chyby, přijímat chyby druhého, dá se to zvládnout. Pak to není tak těžké, jak se to zprvu zdá. Dobře. Tak. Chceš teď ještě něco doplnit celkově? Ty jsi mluvila o tom, že má o Velikonocích se rozžehnou naše světlo. Chceš něco říct k tomu? Moc se na to těším. Spoustu lásky se rozlije do světa. Mé lásky se rozlije do světa. A vaší lásky. A společně vzestoupíme na vyšší úroveň bytí. Bude to nádherné a dramatické. To nejhezčí, co se dá zažít v tomto čase na Zemi. Musíte se na to připravit, aby se to pak ustáli. Abyste byli schopni pojmout tolik lásky a tolik světla do sebe. Proto byla potřeba ta očista předchozí. Vašich energetických drah, které byly zablokovány úzkostí. Proto to muselo být teď tak těžké, aby se vyplavilo všechno, co vás blokuje. A ty jsi mi předtím říkala, že nevzestoupí úplně všichni. Je to tak? Ne, někteří budou chtít zůstat tam, kde jsou. To nevadí, ty nemusíte řešit. I oni jsou v bezpečí. Takoví, jací jsou. Máme se zaměřit na sebe a svůj rozvoj a svoji cestu do světla. Dobře. A jak si mám teda představovat ten svět potom? Protože to, co jsem viděla v následujících 30 letech, tak nebude pořád růžový. Ten starý systém nějakým způsobem teda vlastně tady zůstane. To teď nemusí řešit.
Vy budete v jiné formě bytí. Jasně, takže v podstatě naše reality, byť budou vedle sebe, tak ale každý bude z té svý vlastní bublince. Bude to složitější. A to není teď čas řešit. Dobře, takže teď se máme soustředit na to, co přijde do Velikonoc. Musíte se rozhodnout, co vlastně chcete. Mnoho lidí stále neví, co chce. A pak bloudí bezcílně, v kruhu. Nemáme se bát přijmout svůj úkol, který tady máme. Být poslem světla a lásky. Manifestovat ji tady na zemi. Chtěli jsme být přitom, chtěli jsme sem proto přijít. Takže v tom je ta odvaha, ten úkol, jako by to naše poslání přijmout. Tohle chceš říct? Každý z vás má svůj jedinečný úkol, kvůli kterému jsem přišel. Vzájemně se doplňujete. Naslouchejte si. Když se toho úkolu nechopíme, tak pak o něj budou ostatní ochuzeni, říká. A nestane se všechno tak dobře, jak se to stát má. Nebojte se svých úkolů a nebojte se čelit zkouškám, které vás prověří. Všechno je v pořádku tak, jak to je. Dobře, a když třeba teď mi budou lidi říkat, že neví, jaký mají úkol, neví, co se po nich chce vlastně, v čem jsou dobří a proto tápou, tak co jim na to odpovědět? Hlouby své duše to ví. To je ta pravda, o které jsem mluvila. Oni nesou uvnitř sebe ty sny, co by chtěli změnit, co by chtěli žít, ale neposlouchají je. Bojí se jich, bojí se je následovat. Bojí se, že selžou, že to nezvládnou, že nejsou na to dost dobří. A to je chyba. Ani to neskusili. Jo. Teď tam jde o to, že i kdyby to zkusili a třeba měli pocit, že to stejně nefunguje, nebo že to nezvládnou, tak vlastně to byl jenom jeden krok. Oni učinili jenom jeden krok a měli vytrvat a na tom jednom kroku se něco naučit, co je obohatilo, nebo mělo obohatit, aby věděli, kterým směrem učinit ten další krok, tak aby to mohlo být ještě lepší. To jsem řekla hezky. Jo, ještě chci říct zase znova, že se nemáme se bát čelit těm zkouškám, který nás na té cestě prověří zaplněním svého snu. Je to prostě cesta odvahy. Nedá se nic dělat. A víry. A
pak nás na té cestě podrží. A nemůže to dopadnout špatně. Když tomu skutečně budeme věřit. A ještě mi řekni, prosím, jak poznat, že jdu správným směrem. Protože mnozí určitě někdy neví, jestli to chytají dobře. A právě proto jsou tak nerozhodní a nejistí. Musíte naslouchat svému vedení. Ono vás povede dobře. Ono vám řekne, kterým směrem. Jak poznáme, že nasloucháme svému vedení pro ty lidi, kteří třeba neví, jak se to dělá? No, to je těžké. Musíte víc meditovat. Napojovat se na své vyšší já. Splynout s ním. Tohle vám neřeknu. Pak je to jednoduché. Pak je to přímý směr. Dobře. Tou meditací myslíš to, že v té meditaci se tak sklidníme, že si prošťouchneme vlastně v tom odevzdání sebe a svého života a toho stoupnutí si do plynutí, že se natolik sklidníme, že se nám prošťouchnou ty zadní dráhy, které nás právě spojují jak nahoru, tak dolů. Jo, ano. Je to o tom propojení s vyšším já a spojení se vším. Co vás přesahuje, ale ve smyslu přesahuje vaši auru. Spojení se vším, co kolem nás je, i to nahoře, i to dole, i to kolem. Je to prostě jednoduchá forma bytí. Prostě jenom jste. Jasně, takže když já říkám někomu, že má víc meditovat a on si řekne, fuj, to mě čeká něco hrozně těžkého, tak ty ale ve skutečnosti říkáš, pojďte jenom být. Teď a tady. Prostě jenom být. Vnímat. Naslouchat. Větru. Vnímat, jak svítí slunce. Vypnout. Být. Propojit se. A v tu chvíli vlastně jsme napojeni nahoru i dolů. No, je to ještě složitější. A chce to čas. Trénink. Napojení na vyšší já není jen tak legrace? Může být. Ale je to o tom systémovém prohlubování se. Jasně, není to, že takhle lusknutím prstu. Je to opravdu práce. Práce na tom. Zvnitřnění. Prolnutí se sám se sebou. Že my jsme příliš vyndaný. Díky svým vlastním očím pořád koukáme na to, co je venku, až se odpojíme od toho, co je uvnitř. Takže když na chvilku zavřeme ty oči a zase se napojíme na to, co je uvnitř, a když to budeme dělat dostatečně často, tak už nás to nebude tak vyndavat do toho dění venku, už nás to nebude tak strhávat do těch dramat,
a problémů a řešiček a strachu, co by kdyby. Ale už tom bude právě ten klid a to napojení. A budete vědět, jestli teď je čas konat, anebo jestli teď je čas odpočívat. Budete vědět, že některé věci vůbec není potřeba řešit. Protože oni se stanou dobře i tak, i bez vašeho přičinění. Tak jako kdyby samospádem. Ty Nája. Ahoj, ahoj. A jsem Siodo a přináším poselství, proroctví, radu a kousek prvotního božského plánu upraveného pro současnost. Bude to světelným jazykem, protože se chceme vyvarovat nedobrým vlivům, akci nedobrým vlivům. A svým středem svého srdce víme. Jsem trošku nervózní. A kdybyste viděli babičku, takovou z holí, a na konci je křišťálová, taková, není to koule, ale něco jako Metatronova krychle, tak to chrání té babička z rodu Siodo, která mě tu chrání. A další, kteří se budou projevovat, jsem tady jenom já, jsem tady za celý rod Siodo. Tenayamana. Tenana. Teteyana. Temanaya. Temanaya. Hetemana. Hemenaya. Tenamana na. Tenaya. Mantaya. Tinaya. Tenaya. Mantaya. Mantaya. Tenaya na. Tenana. Hetenaya. Hetena. Hintanaya na. Tinana. Tinaya tiyana naya tiyana tiyana ya huntaya ha huntaya ha hendaya ha na teyana ma te na ma. Tenamanaya, Etinaya.
Dinaya. Mandaya. Demenaya. Siodo. Děkujeme za všechno, velmi si toho ceníme. Svým středem poznáš, co ti sděluji, komu to sděluji a proč to sděluji. Miluji nás. Ahoj. Příležitost, že tady můžu říct posílání vzkaz pro tuhle chvíli, pro tuhle společnost, tak jak to cítím. Za mě v té společnosti vidím dvě úrovně života. Jedna je ta silně materialistická, kde lidi chodí do práce, podnikají, vytváří teda hmotné statky, které si užívají a hromadí a nadstavují a zkouší, co ještě jde dělat, pořídit, koupit. Trochu jim tam chybí z mého úhlu pohledu ten duchovní rozvoj osobnosti, kvůli kterému se možná naše duše narodila. A pak vidím tu druhou úroveň života, kdy člověk dojde k nějakému poznání tím, že hodně zjednoduší život, tak se vlastně dostane blíž k přírodě a blíž k pochopení té jemné esence života, která možná dává tomu životu smysl. A tak vlastně ti lidé, co žijou v materialismu, a ti lidé, co žijí v úzkém napojení na přírodu, jsou pro mě takové dvě rozdílné roviny, které by si navzájem mohly hodně předat, hodně se inspirovat. Na jedné straně tím, jak je možné žít v přírodě hodně tím jednoduchým přístřežkem, v hodně skromných podmínkách a být svým způsobem naplněný. A na druhé straně ti, co vládnou tím materiálem, by mohli být posílení, inspirování, tak mi nenapadá to správné slovo. V jednoduchosti toho života a pochopení smyslu života na planetě Zem. Takže vysílám přání, ať se můžou ty dva světy propojit, ať ti lidé, kteří vládnou hmotou, se víc přibližují přírodě a podporují projekty, které vymýšlí ti lidé, kteří už tam jsou, už mají to napojení a nebojí se strávit letní slunovrat v bouřce pod plachtou a hůčkou. Takže děkuji za vás, za všechno, že jsme tady. A se podíleli na tom, podílejí, že jdeme do té skromnosti a do toho kontaktu s
s tou naší krásnou planetou, s matkou zemí, ve vší pokoře a lásce a pro ty další generace. Amen.